Čusbus, jak je? Tentokrát si ukážeme obvod, který se jmenuje RS Norleč. Posílá tím, že si takto postavíme tři bloky, tento ubožíme, protože je pomocný. Dáme si sem takto resontorčky, od kterých si takhle navedeme signály. A tuhle tu si navedeme třeba na Ironový dveře. A teď si od této resontorčky takhle vyvedeme signál. A od této taky. Takhle někam, do nějakého bloku. A tady potom třeba můžeme mít zeď. Prostě od těch si takto vyvedeme signál někam do nějaký zdi a takhle budou dvě čudlítka. První čudlítko neudělá nic, druhý čudlítko dveře otevře, první čudlítko je zase zavře a takhle to furt funguje. Otevřít. Zavřít. Tak to je RS Norleč, děkuji, že jsme se dívali. Pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud chcete víc resum nových návodů, dejte like. Pokud chcete, aby jsem skončil, tak dejte like. Pokud chcete, aby jsem točil multiplayer, dejte like. Pokud chcete cokoliv jiného, dejte like. A dejte, pokud chcete delší dobu trvání videí, tak dejte odběr. To je zatím všechno, loučím se s váma. Silvos. Fuck.